Krásný den všem příznivcům fitness. Dneska budeme mluvit o něčem, co se týká všech, tedy nejenom čistě nárůstu svalové hmoty, ale taky hubnutí a celkové rovnováhy v těle. Řeč bude o acidobazické rovnováze. Je to poměr mezi kyselinami a zásadami, který stanovuje kyselost vnitřního prostředí v těle. Acidobazická rovnováha je důležitá pro celkové zdraví, svalový růst i odbourávání tuků. Kyselost nebo zásaditost se udává hodnotou pH, to je stupnice o 14 stupních, přičemž 1 je silně kyselá a 14 silně zásaditá. Za neutrální se považuje hodnota 7. Takovou hodnotu má například voda za pokojové teploty. V různých částech těla je acidobazická rovnováha rozdílná. Nás ale zajímá hodnota pH hlavně u krve, protože ta roznáší všechny živiny a kyslík, takže všechny výkyvy v pH krve silně ovlivňují pozitivně nebo negativně náš organismus. U zdravého člověka je pH hodnota krve 7,41, což ale není příliš častým jevem. Zvlášť u kulturistů je to spíš výjimečné. Při tvrdém tréninku totiž vzniká ve svalech kyselina mléčná jako vedlejší produkt svalového metabolismu. Dalším důvodem je zvýšený příjem bílkovin a jsou ještě další důvody. Tak a teď se už teda dostáváme k tomu, proč by nás to všechno mělo zajímat. Napřed se na to podíváme z hlediska budování svalů a potom si ještě vysvětlíme, že přemýšlet nad tím je důležité i pro ty, kteří se chtějí zbavovat tuku. Jedna hlavní a nejdůležitější věc, když chcete budovat svaly, je omezovat katabolické procesy. A teď se k tomu dostáváme. Katabolismus je při překyselení o 30% vyšší než při neutrální hodnotě pH. Překyselení zvyšuje vylučování nežádoucího hormonu kortizolu. A co je ještě smutnější, pokud jste zakyselení už před tréninkem, dramaticky se snižuje vaše výkonnost. A jak už bylo zmíněno, hlavně kulturisté nebo lidé, kteří mají cíl budovat svaly, mají se zvýšenou kyselostí často problém. Teď ještě řeknu něco o tom, jaký význam má acidobazická rovnováha pro ty, kteří chtějí zhubnout. Tak za prvé, je dokázáno, že překyselení způsobuje snížené vylučování hormonů štítné žlázy T3 a T4, které řídí bazální metabolismus. Z toho vyplývá, že se sníží výdej energie v klidu. To je nežádoucí, protože to vede ke zvyšování množství tuků v těle. Mimo jiné máte také větší chuť k jídlu, protože se sníží vylučování hormonu leptinu. Určitě jste slyšeli nejméně milionkrát. Pokud se chcete věnovat fitness a chcete mít nějaké výsledky, nejeste ve fast foodech, nejeste smažené věci, omezujte čokoládu, sladkosti, omezujte alkohol atd. Ničí vás to, má to v sobě metráky tuku a tak dále. To všechno je pravda, ale tyhle věci jsou kromě tuku přímo vražedníci správné acidobazické rovnováhy. Naprostá většina lidí trpí překyselením. Nebuďte jako oni a dostaňte se dál. Pokud se vám video líbilo, dejte like, přihlaste se k odběru nebo sdílejte. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte v komentářích nebo soukromně na Google+, rádi vám odpovíme.